t'a pris. To je hustý, co? Eli. Eli je spokojená. Tak jsem si vyšel na východ slunce, který jsem sice neviděl, protože je schovaný tamhle za lesem a nechtěl jsem mi drápat tamhle na Falkenstein zříceninu, ale tohle to je naprostá pecka. Je prostě paráda. To stojí za to stávání. Co jdeme, Eli? Jdeme lyžovat. Venku je asi 12 stupňů dole a jdeme tamhle nahoru lyžovat. Tamhle. A tady bydlíme, tamhle. Tati. A to ještě nejsme vysoko tamhle, pojedeme do toho kopce. To se budeš, Eli, bát? Co? Pamatujete, jak jo, hele, počkej, kolik tady chodí. Máme houpací vložku. Ty, mamka se změnila, to už se nebojí, to se spíš směje. Zoupací. Ondřej. Už je zoupá, ale co budu dělat? Ondřej. Já chci ještě do vařicin guláša. Pačka. Teď mamka tady říká nějaký já, ale... Jeli. Tvá dobrá? Fakt? A dobrý, dolů? Jo, a mamka v pohodě? Čo, mamka v vyklepaná. A co se stalo? Jsi mi tahal nikam, kam směl. A ty jsi hodil kotrmelec? Ale je byla jedna maska, v té době. Ale teď jedeme ještě takovou 6-kilometrovou pěknou. A taky pochval mě a Elišku. Jo, šikovný jsou holky. To tady s váma zvládáme. A teď jedeme 6-kilometrovou sjezdovou až do údolí. Je to taková jakoby cesta, ale fakt to pěkně jede, není to skoro červená. Tak jdem. Na autobus a měli bychom jít do Füssen a na zámek Neuschwanstein. A dokonce by to mělo být zadarmo, protože když ukážeme Gastekarte,
tak by to mělo být zadar, ale to musíme vyzkoušet. Co je? Tak jedeme na výlet. Zlatíčko, já jsem... A gratis, protože máme tyhle ty karty, které jsme dostali v ubytování. Tu těch turistů tady nemoď. A kde? Kam jedem? Tam, tamhle nahoru, tam začíná sankarská dráha, že jo? 6-kilometrová a Jiko, pro vás, kolik je hodin? To ještě je menší. Tady jsou sáňky. Tamhle nahoru jde. Je tady narváno na sjezdovkách. Mama. Eli. Eli, když to je trafi. Já řídím, neboj. Co je? A teď to tak bylo. Připravujeme piknik. Ondrej vytváří stůl a ledničku. Eliško, pojď sem, nemáš ty návleky.